Posloucháte podcast České stavby CZ. Podcast o stavbě, zahradě a bydlení. Vítejte v dalším díle našeho podcastu České stavby CZ, v kterém se dnes ponoříme do světa designu, architektury a technologie, abychom objevili jeden z nezvyklých a ohromujících prvků, které můžeme najít v moderních budovách a tím je pochozí sklo. Ano, jde o sklo, které nejenže nám umožňuje procházet se po vzdušných můzcích a podlahách, ale také nám otevírá nové perspektivy na design a estetiku. Pochozí sklo je technologický div, který spojuje průhlednost, bezpečnost a kreativitu od nejvyšších věží po podmořské světy tato průhledná podlaha nás provází na místech, kde bychom to nejméně očekávali. A v tomto díle se podíváme pod povrch, abychom pochopili, jak se vyrábí, jak se používá a jak ovlivňuje naše vnímání prostoru. A povídat si o tom budu s Radomírem Kučerou ze společnosti VT Windows Tomorrow, která se specializuje na denní světlo v interiéru, ať už formou světlovodů americké značky Solatube, nebo právě švýcarských pochozích světlíků značky Glassfloor. Radku, vítejte opět u nás v podcastu. Dobrý den, Janí, moc vám děkuji za pozvání. Pojďme se, Radko, trošku vrátit k tomu základu, protože vy už jste vlastně u nás podcastu byl úplně v prvních dílech, když jsme rozebírali tady světlovody. Ale ať už se jedná o to pochozí sklo nebo o světlovody, pořád jde o to, abychom tedy do toho interiéru dostali co nejvíce denního světla. Můžete nám jenom zopakovat pro posluchače, kteří ten jeden z těch prvních dílů neslyšeli, proč je pro nás denní světlo tak důležité? V jednoduchosti lze říci, že denní světlo je absolutně bazálním elementem pro lidské tělo, jelikož jsme v podstatě od počátku věků adaptováni právě na ty cykly dne a noci. To znamená, naše vnitřní biochromatické hodiny se řídí právě tím denním osvětlením. To, co můžeme v podstatě v posledních desítkách let vidět je právě to, že se lidská populace poměrně zásadně přestěhovala do interiéru budov a s tím jsou zpěté logicky právě i nějaké negativní vlivy, Mezi ně patří především to, že máme právě teda nedostatek denního světla a musíme si z hlediska té vnitřní chronobiologie de facto zvykat na jiný typ osvětlení, než je to denní. Naštěstí se v právě v posledních letech o fenoménu denního osvětlení více mluví a dá se říci, že se i v podstatě více integruje jak do těch rezidenčních, tak do těch komerčních objektů. Toto bych řekl, že je absolutně zásadní, protože právě ten náš cirkadiální rytmus je něco, co nejenom určuje to, jak funguje naše tělo z hlediska právě těch směn té denní doby a té noční doby a toho, jak v podstatě chodíme pravidelně či nepravidelně spát, kolik toho spánku máme jak se potom cítíme během dne, ale určitě to má vliv sekundárně právě třeba naše zdraví, psychiku a další věci. Je pravda, že o tom se teďkom hodně mluví. <laughs> nejenom teda v rámci stavebnictví, ale hlavně, jak jste už zmínil, ty cirkadiální rytmy a, a celkově braní toho nejenom denního světla, ale třeba i toho modrého světla které na nás velice negativně působí, i hlavně třeba večer z televizí a vím, že i já třeba osobně a mnoho kamarádů v mém okolí máme takové ty speciální vlastně brýle s tím červeným spektrem, které se snažím teda používat, ne vždy se to povede, ale naštěstí i ty moderní mobily, přístroje už tady ten filtr toho modrého světla mají. Já myslím, že jste nám asi řekl takhle do toho základu o tom požadavku denního světla hodně, ale uh, pojďme si ještě říct od toho uh, posledního Roku a půl, co jsme se neviděli, jestli se nějak změnil ten postoj českých domácností nebo třeba i toho komerčního sektoru ve vztahu k tomu k dennímu osvětlení, jestli se zvýšil teda zájem o to denní světlo. Já musím říct si a potvrdit, že ano. Asi, jak jste i zmínila, právě popularizací třeba právě toho, že. Od těch elektrických zařízení a, a, a všemožných tabletů a notebooků a jiných displejů, které denodenně používáme, v domnění, že to je naše lidská potřeba a tím pádem potom latentně tedy ovlivňujeme ty naše cirkadiální rytmy, tak se této oblasti skutečně dneska ve veřejném prostoru věnujeme více. Myslím si, že nejznámějším propagátorem této tématiky je Hinet Medřický krému, je za to potřeba poděkovat a myslím si, že i právě toho důvodu, že se ta tématika objevuje v tom veřejném prostoru více a více, si lidé stále více uvědomují právě tu potřebu toho navázat se na to, na co lidské tělo bylo vždycky zvyklé, což je právě dostatečná míra denního světla uvnitř budov. Já jsem koukala, že i v těch komerčních prostorech, že už to hodně dostává i právě do firem, do fabrik, do základních škol, mateřských škol, takže ten trend je teda vzestupný. Ano, my vidíme v rámci rezidenční výstavby, že pokud ti investoři mají tu možnost vložit více financí do prosvětlení svého rodinného domu nebo sídla, tak to tak udělají. To znamená, navyšuje se množství běžných oken, střešních oken, světlovodů nebo světlíků právě tak, aby se vlastně zajistila vysoká kvalita toho vnitřního prostředí nejenom na dostatečnou osvětlenost denním světlem, ale také třeba pro kvalitní výměnu vzduchu a tak. Dále. Ještě se tam radku v návaznosti na veškeré jako minulé podcasty, kde jsme řešili úsporu energií, má i tohle nějaký vliv tím, že vlastně nemusím potom i někde ve firmě, nebo ve fabrice nebo i doma svítit na místech, kde vlastně to není v tu chvíli potřeba, když to vyřeším nějakým světlíkem, světlovodem má to vliv na snižování energií? Udeřila jste hlavičku, řebíčku, je to skutečně tak, protože zejména v posledních tedy dvou, třech letech po covidu, počátku války, energetické krizi lidé, a teď už je jedno, jestli to jsou právě majitelé rodinných domů, anebo i majitelé velkých průmyslových podniků uvědomují, že čím více udržitelných technologií ve svém objektu budou mít, tím větší dopad na právě tu energetickou úsporu to má. Takže my to teďka vidíme Vlastně nový startující trend, který právě tkví v tom, že se snažíme snižovat tu energetickou náročnost a skutečně všichni jdou de facto za tím cílem snížit ty energetické náklady těch svých objektů. Takže tam to vidíme de facto na obou stranách toho českého stavebního trhu. V rámci toho rodinného domu to říkám, kombinujeme častokrát tu motivaci právě zlepšit si to vnitřní prostředí. U těch komerčních objektů to historicky bylo třeba dáno i nutností vlastně mít to denní světlo uvnitř toho objektu, které vyžadovalo česká státní norma. E, nicméně právě v těch posledních letech i ti majitelé těch větších průmyslových hal nebo administrativních budov se skutečně uvědomují, že více denního světla znamená skutečně větší úsporu na energiích, Takže vidíme nárůst vlastně instalace třeba těch technologií světlovodů do e, nějakých vnitřních vestavků prostřed výrobních hál, anebo e, na množství denního světla třeba v kancelářích, kde den denně sedí pracovníci na nějakém trvalém pracovišti a prostě dělají práce na počítači a ten jejich zaměstnavatel chce, aby to prostředí se prostě jednoduše zlepšilo. Takže ano, trend je vzestupný. To si myslím, že je velmi důležité, že asi nikdo nechce celý život sedět pod zářivkama, protože mnoho z mých kolegů vyloženě z toho bolela hlava, takže to jsou další potom nějaké zdravotní benefity toho denního světla. Ale Radku, není žádným tajemstvím, tak jak jsme se bavili už loni v tom podcastu, že vy vlastně teda jste zaměření jako firma na přísun denního světla k nám do domácností a řešíte vlastně nejenom světlíky a pochozí sklo, ale i hlavně světlovody. My jsme o nich mluvili v tom druhém díle, ale možná bych jenom malinko zopakovala pro posluchače, kteří ten díl neslyšeli, co ten světlovod vlastně je a jak funguje, protože když se o tom s kýmkoliv bavím tak vlastně z to mnoho lidí nedokáže představit. Naše firma VT Windows Tomorrow se zatím věnuje dvěma hlavním technologiím a to jsou americké světlovody Solatube, což je vlastně původní a originální výrobek, z kterého ta technologie potom obecně jako rozkvétala a těm pochozím světlíkům značky Glassfloor. Když bych přiblížil vlastně rozdíl mezi těmi technologiemi, tak bych měl začít u vlastně klasického světlíku. Klasický světlík v našich představách vnímáme jako kopulovitou prosvětlovací technologii, umístěnou někde na střeše, nebo třeba ploché, nebo třeba i na šikmé střeše. A většina to vnímá tak, že má právě nějaké to vypouklé, třeba akrátové nebo polikarbonátové zasklení a slouží k tomu přímému prosluní. To znamená, v pouští denní světlo pouze z těch míst, odkud ten světlik je osazen. Světlovod je něco absolutně odlišného. Ten zásadní rozdíl té technologie je v tom, že světlovod pokavať má kvalitní technologie, tak více vlastně aktivně pracuje s tím, aby to denní světlo zachytával a aby jej uměl přenést bez menších ztrát do interiéru budov na nějakou vzdálenost. To znamená, ta práce skutečně s těmi přímými slunečními paprsky je tam úplně jiná a je právě víc zasoustředěná na to, abychom došli tomu transferu toho denního světla z té oblasti střechy dovnitř. Pochodí světlík je něco, co vlastně český stavební trh doposud neznal a protože naše firma vždycky chtěla dělat ty nejlepší technologie, tak jsme zvolili právě Glassfloor, což je unikátní systém, který vlastně se vyrábí ve švýcarském San Galena, dosahuje bych řekl nejvyšší možné kvality, kterou jsme v Evropě schopni získat, takže to je zase technologie, která dneska dává nové obzory třeba právě pro ochozí terasy, zelené střechy nebo i klidně veřejně více exponované prostory ve formě chodníků nebo veřejných prostranství, kde jsme schopni vlastně to prosvětlovací prvek umístit tak, abychom nebrali nic z toho okolního prostoru a byla maximálně zachovaná funkčnost toho okolí to je rozdíl mezi těmi třemi technologiemi. My se ještě vlastně k tomu pochozímu sklu, nebo pochozímu světlíku, jestli to můžeme nazývat asi stejně, <laughs> tak k tomu se ještě dostaneme a o tom vlastně bude i celá ta větší část toho dnešního podcastu. Mě jenom zaujalo, když jsme se bavili o tom světlovodu, že jste říkal, že je to velice funkční věc, pokud se použije kvalitní technologie. <laughs> to mě tak jako utkvělo, jestli teda existuje i nekvalitní technologie světlovodu. Jako v každém oboru bych říkal, řekl, že určitě existují i ty nekvalitní, ale ono stačí se pouze nad tím de facto velmi laicky zamyslet. On ten světlovod je poměrně malá plocha na celé té střeše toho našeho domu a proto je nutné právě tam používat vhodné technologie. Přeloženo ještě do ličtiny, to znamená, že ten světlo odsvítí podle toho, kolik světla zachytí a kolik ho zachová. To znamená, aby zařízení světlou bylo účinné, je potřeba, aby v té nastřešní části byla nějaká kuplová optika, nejlépe ve formě Frenlovy čočky, či lomných zrcátek, které mají tu funkci, že tak, jak podstatě v průběhu dne nám přechází přes obzor ten sluneční zdroj, tak po většinu dne právě svítí na tu kopuli světlovodu z ostrých úhlů. Tato Frenlova čočka dokáže právě to světlo z těch ostrých úhlů kosit do toho světlovodu. No a následně je teda důležité, co my vlastně používáme v rámci toho tubusu před 20 lety se stále používalo odrazné stříbro, ale právě ten materiál nové generace už je vyroben úplně z něčeho jiného. Jsou to vlastně odrazné polymery, které nabízejí nejenom vyšší odraznost, ale i právě třeba lepší vliv na takzvanou teplotu chromatičnosti, což je to, co nás u toho světlovodu také zajímá a málo z z výrobců prezentuje, že vlastně sekundární vlastností tubusu světlovodu je právě vliv na teplotu chromatičnosti. Takže pro nás je klíčová nejenom účinnost zachycení a zachování toho světelného toku, ale právě i třeba barva a následné zobrazení barev, po případě to, že ten světlovod nevede teplo nebo ultrafialové paprsky. To znamená, dělá čistě to, co má. A to vy všechno vlastně poskytujete. <laughs> tak. <laughs> Radku, pojďme se tedy a dostat na ten pojem toho pochozího skla, protože kvůli tomu tady dneska jsme a je to vlastně novinka, kterou jste přivedli tady na český trh, tedy ze Švýcarska, jak už jste již říkal, někdy v předloňském roce. Já se jenom zeptám, v čem je teda unikátní konkrétně ten váš pochozí světý klasflor? Protože když jsem se vlastně připravovala na podcast, dělala jsem si nějakou rešerži, tak samozřejmě pár pochozích skel na vás na tom internetu vyjede. Takže spíš v čem jste vy tak unikátní? Je to pravda, když jsme vlastně před necelými třemi lety Glassflor do České republiky přivedli, tak skutečně na našem českém trhu nikdo nebyl. Chtěli jsme se vlastně pustit do tohoto segmentu luxusních pochozích světlíků právě z toho důvodu, že zde na českém trhu nic takového zastoupeného nebylo, protože si také myslím, že tím, jak se v rezidenční výstavbě právě používá více a více skla, tak skutečně tento prvek chyběl. V čom je Glassfall unikátní? No, primárně unikátní v tom, že ta myšlenka toho pochozího zasklení vznikla ve Švýcarsku někdy před těmi 15 lety, kdy vlastně vynálezce a inovátor v té oblasti denního osvětlení, pan Rudolf Otos Stigner tuto technologii vymyslel. Skutečně za těch 15 let měli Švýcaři mnoho času, aby do té konstrukce toho pochodzího zasklení dali veškeré své know-how a měli vyřešené veškeré detaily a drobnosti skutečně k maximální spokojenosti toho zákazníka a aby mohli poskytovat tu nejvyšší možnou kvalitu v sektoru tady těch světlíků obecně. To znamená, ten systém je skutečně dotažený do detailu, takže to je hlavní. A další výhodou nad konkurencí je skutečně i to, že ten glasfor jako takový je systémově vyřešený. To znamená, my máme nejenom odstraněný tepelný most od samotné stropní desky nebo střešní ale máme odstraněný i tepelný most v tom rámu toho pochodzího světlíku jako takového. E, možná v souvislosti s tím to zopakuji, teda, že Glassforce skutečně se dá použít především pro ty ploché střechy, tam, kde máme zelenou střechu nebo třeba nějaké jako krytinu terasových prken, dlažby, klidně do úrovně silnice, ale většinou je to v té horizontální poloze. No a zeptám se teda, kam se všude to pochozí skladá použít. Už jste mi teď teda řekl, pár věcí, ale přiznám se, že my jsme se o tom bavili úplně v tom úvodu a já možná na to navážu, že předpokládám, je to více architektonický designový projekt. Že asi nejvíce to bude mít zastoupení v těch rezidenčních a komerčních projektech protože jako úplně, že mám svůj dům, klasický, nějaká malinká dřevostavba nebo malý zděný domek a teď tam použiju to pochozí sklo. Já si to třeba nedokážu úplně představit jako obyčejný konzument, ale přesně to výdám v obchodních centrech, někde, kde prostě přesně mi to udělá ten wow efekt. Tohle je krása a ještě je to zážitek dobrodružství se vůbec potom projít, že člověk vidí třeba dolů. Tak kde vy vidíte to největší využití za vás? To využití je poměrně širokospektré a většinou vzniká primárně z té potřeby nějaké prostory pro To znamená v rámci té rezidenční výstavby momentu, když máte právě pod třeba tou pochozí plochou, střechou nějakou pobytovou místnost, ať už je to obývací prostor, pokoj nebo kuchyň, prostě kdekoliv, kde je potřeba dovést denní světlo, ale zároveň si chcete usadit nějaký jako unikátní a špičkově zpracovaný výrobek, který prostě nezabere ten prostor v té úrovni toho terénu, kde se lidé pohybují, tak je GlassFlor ideální volbou. Ta oblast té rezidenční výstavby, nicméně v praxi těch budov je mnohem víc. Třeba si představte, že v centru měst, když se pohybujete, třeba my dnes natáčíme v Karlině, tak tady dnes v Karlině je spoustu činžovních a obytných budov a v tom veřejném prostoru máme třeba spoustu anglických dvorků. Povětšinou ty budovy mají i nějaké sutrénní prostory, které to denní světlo potřebují také, takže Glassford je třeba ideální pro použití právě do úrovni toho chodníku. Nezamezí vlastně chodcům v úrovni toho uličního traktu to se potom segmentu pohybovat a zároveň ty obyvatele vlastně těch sutrénních prostor mají dostatek denního světla. To je další oblast povětí. Určitě vidíme velký potenciál i právě v nějakých těch reprezentativních budovách a teď jedno, jestli to jsou velké prodejní domy nebo sídla firmy či veřejné prostory jako školy, školky, kde se dá kombinovat vlastně ta funkce denního osvětlení a zároveň té pochutnosti. Takže schrnuto a řečeno, ta oblast je skutečně široká. Než se ještě dostaneme k těm konkrétnějším typům, které jako glass floor používáte, pojďme ještě teda, Radku, trošku k těm technickým detailům. Jaké tedy používáte za sklení u těch pochozích světlíků? Ten světlík pochozí se skládá z rámus ušlechtilé nerezové ocely, kde je skutečně kladen důraz na kvalitu té ocely, protože některé ty pochozí světlíky mají i poměrně velké rozměry, takže je nutné, aby ten prvek byl konstrukčně pevný a stabilní a zároveň procházel veškerými potřebnými statickými zkouškami. No a dovnitř do tohoto rámu se používají potom následně bezpečnostní skla, zájemně slepená, takže kouknu to z hora ten světlík se skládá vlastně z vrchu od těch statických skel, pod nimi jsou skla izolační a ty jsou vlastně potom jako značnou sérii kvalitních, dobře provedených těsnění usazeny do toho rámu a následně se ten systém ještě dotěsňuje tak, aby právě byl absolutně precizně zpracován vůči působení všech těch exteriérových podmínek od krup po déšť po klidně i třeba trvalé zatížení vodou, protože i takové případy máme, kdy Glassfloor byl třeba Určen v rámci nějaké expozice, kdy byl umístěn pod vodní hladinou. A to třeba Glassford dokáže také splnit. Tak to zní rozhodně zajímavě. Já jsem se právě proto na to ptala, protože teď jsem byla na výstavě For Arch, která proběhla v Letněnech, a tam právě bylo bezpečnostní sklo, kde vlastně se opravdu snažili lidé z Davu ho rozbít. A to se jim vlastně nepodařilo. Proto jsem se i ptala, co je třeba složení těch pochozí v světlíku, jaká tam je bezpečnost vůbec. Předpokládám, že lidi, to je taková ta klasický ten, ten příklad, jdu potom tom pochozím skle a teď mám strach, jestli se někde nepropadnu, jestli mě to udrží a podobně. Tak to byla otázka k té bezpečnosti. Já tam možná doplním že v teda primárně dělám právě pro tu pochozí a pojezdovou funkci, to znamená, on skutečně musí splňovat ty nejvyšší bezpečnostní standardy. Proto se vlastně to souvrství těch skal navrhuje tak, aby v té základní variantě byla minimálně pochůznost a zatížení 500 kg na metr čtvereční. Pro variantu pojezdovou je vlastně odolnost toho skla až do nějakých 3,5 tuny na metr čtvereční, takže asi není potřeba, aby se kdokoliv bál, když by po našem světlíku chodil, že by se mohlo něco stát, protože ta dimenzace je skutečně bohatá. tak to jste mě uklidnil. Jaká je radko čirost toho skla? Jsou nějaké faktory, které třeba ovlivňují i tu průhlednost, aby se mi třeba i to sklo nějak nezakalilo? Do té finální průhlednosti, respektive světelné propustnosti, jak říkáme my světlaři, promlouvá vlastně ta skladba těch propustných vrstev. To znamená, nejvyšší možnou propustnost budeme mít třeba u varianty pro tu běžnou pochuznost, kde se ta světelná propustnost pohybuje někde od 73 až po skoro 90 V momentu, když třeba byste si konfigurovali právě to pojezdové sklo, tak tam už se může kvůli navýšení vlastně té hrubosti těch statických skel ta propustnost trošku snížit a logicky do toho bude i promlouvat tedy to, jaké doplňky si vlastně zvolíte protože to sklo je usazené v té pochozí úrovni. To znamená, my musíme myslet i třeba na případy, kdy není úplně ideální počasí a běžné sklo je poměrně hladké, takže jsou případy, kdy je nutné vlastně ten glass floor vybavit nějakou protiskluzovou úpravou, která nám třeba také nějakých 6 až 10 toho světelného toku vezme, ale zase zároveň zajistí právě třeba tu bezpečnost, což pro ty veřejné prostory je třeba absolutní nezbytností. Další možnou variantou, která nám může ubrat světelný tok, je třeba, když si nebudete přát právě čiré zasklení pro průhled, teď už jedno, jestli z interiéru do exteriéru nebo obráceně a zvolíte si třeba mezi skla právě nějakou mléčnou folii, tak aby se eliminoval vizuální kontakt mezi exteriérem a interiérem. To bývá vhodné třeba právě pro e, prostory, kdy ten glásfor je usazen ve veřejně dostupném prostoru, ale v tom interiéru žije někdo ve svém soukromém bydlení a nechce být prostě pozorován, když to řeknu. Takže tam je také možné, že se trochu ta propustnost sníží, když si osadíte takovéto prvky. Takže ta průchodnost toho světla tam pořád je, to znamená lidi, co jsou vevnitř, světlo dostávají, lidi, co jsou zvenku, na ně nevidí. Určitě. To je zajímavé. Ještě nějaké další doplňky nabízíte? Nesmírnou výhodou Glassflooru, krom toho, že skutečně má propracované ty technické detaily a třeba z hlediska toho usazení skla do těch našich nerezových chrámů, kde je použito až sedm druhů těsnění, tak je bez zesporu právě ta možnost individualizace těchto pochodzích světlíků. Ve spoustě firmách si myslím, že slovo individualizace úplně nedostává té skutečnosti a je to takové kliše, které ty firmy používají, ale u nás je potřeba říci, že každý glass floor vlastně prochází ruční výrobou nějakého z techniků nebo specialistů u nás ve výrobě v Sant Galant. To znamená, vy si nekupujete běžný světlík, teď jedno jakého rozměru, ale skutečně si tam můžete nakonfigurovat celou řadu doplňků a vlastností, to znamená, zvolíte si, jestli chcete třeba tu protiskuzovou úpravu v podobě proužků, v podobě celoplošné úpravy, jakou chcete barvu e, silikonu, která je přiznaná mezi tím obvodovým rámem a sklem, a další a další detaily, které skutečně pak nějaký konkrétní pracovník potom v té dílně uspůsobuje vám na míru. Takže to vlastně takový designový skvost. V podání šikovných švýcarských ručiček. Já bych řekl, že ano a asi bych se ani nestyděl to předovnat té pečlivé hodinářské práci, kterou ti švýceři jsou pověstní, protože když jsem osobně v té výrobě byl, tak jsem skutečně viděl enormní péči o detail a co mě fascinovalo nejvíce, tak byl ten klidný přístup k výrobě jednotlivých světlíků, protože ti pracovníci se prostě nikam neženou a spíš než plnění plánů množství těch světlíků, které z té výroby odejdou, je zajímá právě to, aby byly na 100% Dotažené do detailů a kvalitní, takže se nikdo nikam nežene a dává velkou péči tomu, aby ten váš světlík potom byl v perfektním stavu a v dané té stavě vydržel 30 let. Čím jste mi možná trošku nahrál? Vy jste říkal, že je to vlastně ruční výroba. Tím pádem, když si řeknu, chci vyrobit pochozí světlík na míru to všechno teda oni zvládnou, nebo vy teda potažmo zvládnete zařídit? Určitě to zvládneme. De facto, když se budete schánět u nás po nějakém pochozím světlíku, tak my máme nějaké rozměry, které jsou vlastně typové, které se dá říct, že jsou i třeba z hlediska nějaké skladové dostupnosti poměrně rychle k mání. Nicméně, když nám řeknete, že chcete pochozí světlík velikosti 1,20 m na 6 metrů, nebo třeba atypický kulatý světlík, velkého rozměru, tak všechno to jsme schopni pochopitelně s našimi inženýry v té výrobě vymyslet tak, abychom vám ten výrobek potom dodali. Skvělé. Čím se možná ještě dostáváme k těm konkrétním druhům? Vy jste teďkom řekl, že na skladě nebo v nabídce máte nějaké typy. Můžeme si to trošku víc rozvést? Protože jsem koukala, že máte tři druhy těch vlastně pochozích světlíků Glass Floor a to je Chrom, Pure a Circle. Tak jestli nám k tomu ještě něco povykládáte jak jste řekla, nabídce máme tři typy, Pure, Chrome, Circle. Pure je právě ta designová třešnička na tom pomyslném dortu, to je přesně ten typ světlíku, který působí velice čistě z hlediska toho architektonického designu a je skutečně krásný, protože vy máte nějaké to pochozí sklo, a ten nerezový rám, který ohraničuje to pochozí sklo, je silný pouhých 4,5 mm, takže to je celé, co vy vlastně vidíte v té úrovni třeba té terasy nebo dlažby, jo, kde je skutečně spíš především to sklo jako takové a ten rám je absolutně minimální, takže tam bych řekl, že to je jako designový skvost, který se hodí na ty nejnáročnější stavby. Například teď jsme dodávali právě jednomu z našich klientů, který má poměrně jako velký rodinný dům. Až sídlo bych řekl, tak jsme mu dodávali typ Pure v rozměru 1x6 metrů a integroval ho do krásné velkoformátové dlažby. Takže typ Pure je spíš pro ty exkluzivnější a náročnější klienty, kteří chtějí to, to nejšpičkovější, co je možné. Pak je tam typ chrom, to je pochozí světlík, který má silnější hranu rámu, ta síla toho rámu tam je 4 cm a tu volíme povětšinou právě pro případy, kdy jsou nějaké veliké skleněné plochy a potřebujeme třeba dostat větší pevnosti toho rámu. Nicméně je to vždy na volbě toho klienta, co právě preferuje, protože i ty velké pochozí skla umíme třeba dodat s tím rámem Pure, ale potom se třeba více musíme zaměřit na nějaké zlepšení těch vlastností té ocely, takže se kupuje třeba ještě špičkovější nerezová ocel nebo se zvažují nějaké statické žebra, prostužení a tak dále. Typ circle je vlastně vždy dodáván s tou tenkou hranou rámu, tedy stejnou jako ten pure, jenom je tedy ten pochozí světlík kulatý. Ještě jsem koukala, že děláte i protipožární světlíky. Ano, to je něco, co máme v nabídce teprve od konce minulého roku a logicky to vyplývá. Z požadavků právě komerčních obytných budov, kde je nutné dodržovat nějaké požárně technické vlastnosti těch výrobků pro možnost oddělení jednotlivých požárních úseků, to znamená potom ty nároky na tu protipožární odolnost se logicky propisují do požadavku na ten výrobek, takže dnes jsme bez problému schopni právě poskytovat pochozí, ale zároveň požárně odolné světlíky od nějakých. 30, tuším do 120 minut té požární odolnosti na tom segmentu. Radku, co mě zajímá jako toho koncového uživatele, jak vlastně probíhá tedy potom ta instalace? To znamená, já za vámi přijdu, řeknu, já mám tady tenhle ten projekt a chci tam řešit tento druh pochozího světlíku. Co všechno k tomu vlastně potřebuji třeba připravit nebo jak ta realizace z vaší strany probíhá? Tady je úžasné, že ta příprava je vlastně velice jednoduchá a i samotná instalace je, řekl bych, až triviální. To znamená, v momentě, kdy víte, jaký prostor chcete prosvětlovat, jaká velikost toho pochozího zasklení by vás zajímala, v momentu, kdy si odladíme velikost glass floor, jedno jakého typu, tak z naší strany potom na zákazníka vlastně vyplývají nějaké požadavky pouze na tu velikost toho stavebního otvoru. To znamená, v železobetonové desce uděláte rozměr A krát B a my už potom systémově na tento stavební otvor osadíme takzvaný izolační rám, což je speciální podklad pod Glassfor jako takový, tvořený extrudovaným polystyrenem, který je ale schovaný do speciální desky z modifikovaného pásu tvrzeného, tak aby ten rám vlastně dokázal odstranit tepelný most od té desky a zároveň plnil nějaké statické vlastnosti. A na tento izolační rám osadíme glass floor jako takový. A tehdy je vlastně z naší strany ta dodávka ukončená a navazuje stavba nějakým dojetím nebo doděláním jednotlivých vrstev skladby střechy na tento náš prvek. Radku, a jaká je tedy údržba těch pochozích světlíků? Protože jste říkal, že vlastně tady s námi budou minimálně 30 let, já věřím, že to bude i delší dobu. Ale na co si dát teda pozor, aby mi ten pochozí světlík vydržel co nejdéle? Tak je nesmírnou výhodou, že ta údržba de facto žádná není. Jediná povinnost, která pro klienta Glassfor vzniká, je, aby jednou třeba za pět let jenom jako zevrubně během chvilky zkontroloval právě to jedno jediné přiznané vnější těsnění mezi sklem a rámem, ale tady se musím přiznat, že za celou dobu existence Glassforu jako takových jsme neměli jedinou instalaci, kde by se to těsnění měnilo, to znamená, je to spíše pro nějakou vizuální kontrolu takže i ta životnost těch těstiní je skutečně, skutečně vysoká. Co bych pouze nedoporučil, je nějaké čištění těch skel třeba chemikáliemi nebo vysokotlakými vapkami, které by vlastně právě to těsnění mohly poškodit. Co mě ještě možná tady k tomu napadlo, a uh, něco v rámci proti poškrábání? Aby se to sklo jakoby neškrábalo, existuje něco? Nevím o tom, na ty pochodzí z vnější strany nedáváme nějakou speciální vrstvu proti poškrábání, to znamená tím, že ten prvek je skutečně kalkulován pro to používání v tom exteriéru a pochůznost, tak je prostě možné, že když se vám třeba zasekne nějaký kamínek v botě, že po nějaké době tam ten škrábanec vznikne. Takže tady nějaká speciální ochrana není. Důležité je ale říci, že jedno, dvě škrábnutí potom tom skle jako takovém nezmění tu světelnou propustnost toho zařízení nebo vlastnosti toho glass flooru, takže Tady nějaká ale speciální ochrana není. No a teď ta cena. <laughs> to je to, oč tu běží. Teď jsme si řekli spoustu informací o tom, jak je to precizní práce, výrobek, jak je to designový prvek. A taky nám to teda přináší to denní světlo, to je to, co chceme. Ale jak se to v průměru teda pohybuje? v rámci třeba těch vašich skladovek, které máte? Glassfor začíná v rozměru 80 x 80 cm na ceně přibližně 73 tisíc bez DPA, což je ten nejmenší rozměr a nejnižší možná cena Glassfloru. Nicméně ta cena může skutečně končit u třeba těch velikých pochozích světlíků klidně až na milionu korun. Takže řeknu, že to rozhodně není typové okno, které síží prostě z linky velké fabriky, jeden kus za druhým v množství tisíců kusů, ale každý ten náš pochozí světlík je skutečně individuálním výrobkem a třešničkou na dortu pro, řeknu, trošku jako designovější nebo nákladnější rodinné domy nebo rezidenční výstavbu, které si takovéto prvky dnes vyžadují. Takže tak pro takové fančmekry. tak pro fančmekry určitě to není výrobek, který byste koupili ve stavebninách. Je to velmi individuální. Já jsem se ještě dívala, že na svém webu nabízíte i výpočty denního osvětlení, což mě hodně zaujalo jestli mi k tomu můžete trošku říct, jak to probíhá, co je třeba výstupem a proč bych si měla nechat spočítat denní osvětlení u sebe doma. Výpočty denní osvětlení nabízíme, protože se věnujeme tomu oboru dennímu osvětlení a ta dimenzace, a teď jedno, jestli to jsou světlíky nebo světlody, nikdy nemůže vycházet takzvaně řečeno nějakou střelbou od boku, ale musí to být sofistikovaným výpočtem, který jasně určí vlastně, jak veliké máte mít prosvětlovací otvory, v jakém počtu, v jakém rozmístění a tak dále. To znamená, pro nás je to vlastně základní návrhový nástroj, jak nejenom můžeme například i třeba pro úřady v rámci té komerční výstavby nebo škol a školek prokázat, proč jsme navrhli tolik světlíků nebo světlovodů, ale je to i právě perfektní nástroj pro ukázku pro ty rezidenční klienty, aby si vlastně představili, kolik denního světla bude pod tím či oným výrobkem a jak vlastně ten celkový vizuální projev bude vypadat. Takže když chci vlastně řešit u sebe, ať už světlovod, světlík, pochozí světlík, tak ten návrh tady toho výpočtu to dostanu v ceně vlastně potom té realizace? V případě naší firmy to tak je. Takže vlastně návrh a výpočet denního osvětlení vám v případě zájmu naše výrobky skutečně vyrobíme zdarma a budete mít lepší představu o tom, co bychom pro vás byli schopni udělat. Skvělá, tak to je dobrá zpráva na závěr. Radku, čas se trošku nachýlil. Mám tady na vás úplně poslední dotaz, protože už se bavíme poměrně dlouhou dobu. Co vás ještě v dohledné době čeká, jestli jsou ještě nějaké další novinky, kromě teda světlovodů a pochozích světlíků nebo klasických teda světlíků, máme ty tři typy, tak jestli nám trošku řeknete, Jestli ještě něco do budoucna, co zlepšovat, co vyvíjet? Ano, něco chystáme. Byla by to další unikátní novinka, převázená ze Švýcarska. A tak, jak dnes máme pokryté schopnosti převáděný světla ze střechy, tak se chceme do budoucna soustředit vlastně i na možnost prosvětlování suterénních prostor. Takže tím unikátním výrobkem, který do České republiky dostaneme, jsou prosvětlovací šachty Mirror Shaft. Je to unikátní zařízení, které kombinuje vlastně právě to pochozí zasklení v úrovni terénu a umožňuje přivést vlastně vysoce odraznou zrcadlovou šachtou denní osvětlení i do sutrénních prostor a přeměnit tak tmavé třeba i sklepní prostory nebo nevyužité prostory na místnosti, kde budete mít i pod terénu dostatek denního světla. Tak já věřím, že až to bude teda reálné a až to tady přivezete do Česka, takže zase budete hostem jednoho třeba z dalších dílů našeho podcastu České stavby CZ. A já vám tímto radku moc děkuju, že jste byl mým dnešním hostem a zase brzy na Moc bych si vašeho pozvání vážil a už se na něj těším teďka. Mějte se <laughs> moc krásně. Naschledanou. České stavby CZ.